Karolína Bránková postupuje v Jablonci do druhého kola, když porazila německou soupeřku po setech 6-2, 6-4. Karolíno, pojďme zhodnotit ten zápas. Já si myslím, že jsem hrála dobře, jsem ráda, že jsem zpátky. Tady ten Jablonec jsem měla vždycky ráda, soupeřka, musím dát kredit, hrála dneska opravdu dobře. Který set z vaší strany byl podle vás povedenější, protože ten druhý byl hodně vyrovnaný? Já si myslím, že spíš ten druhý byl i povedenější, byl to lepší tenis. V prvním setu byl to první zápas, takže ze začátku se tady ten povrch je opravdu rychlý, podmínky nejsou jednoduchý pro každého a snažili jsme se s tím popasovat a já jsem potom měla vedení 4-1 ve druhém, ale ona se rozehrála a hrála tak o 3 třídy líp, takže ten druhý set byl rozhodně lepší. Říkáte, chválíte soupeřku, hrála o 3 třídy líp, říkáte, v čem to bylo konkrétně i na kurtech? Míň kazila určitě, hrála to určitě dřív, měla větší pravděpodobnost prvního servisu, bylo to prostě těžší a myslím si, že ve druhém setu jsme předvedli i pár hodně solidních výměn. Co tohle ten charakteristický povrch tady ve Jablonci? Já tady ty povrchy miluju, takže já jsem ráda, že jsem zpátky na ten turnaj, jsem se těšila, je to poslední turnaj v roce, takže si ho hodlám užít. Díky. Díky.